What's up, vítejte u dalšího videa. Dnes si zahrajeme hru, která se jmenuje Die Young. Mělo by to být něco na styl Forestu, akorát jsme tahle ta holčina a narodili jsme se do nějaký skvělý rodiny, ale měli jsme rádi horolezectví a takovýhle věci a zkoušeli jsme různý špatné věci. A prostě měla ráda život na hraně. Ale něco se stalo, když vyrazila na ostrov. Měli tam mít spoustu zábavy tady s tím pánem, co má culík. Ale ta plášť, na kterou se vypravili, nebyla úplně taková, jakou si představovali. No, zakopali ji zaživa. Jop, to je přesně to, co se stalo. Vypravila se s kámošema na nějaký divný ostrov, kde ji unesli a teď jsme někde a musíme se dostat pryč a musíme zjistit, co se vlastně děje. A očividně potřebujeme vodu, ale tohle je hlavní hrdinka, za kterou my teď hrajeme. A tohle je Die Young. Kde to jsme? Co se to děje? To budeme muset zjistit. Jo. Takže Ečkem zvedneme věci, když zmáčkneme tab. Jo. Takže tohle jsme my, nebyli jsme blondýna. První bok na hře. Je to alfa, takže klasika. No. Musíme postupovat podle červených věcí na té mapě. Tady nějaký pan, který dělá jasně, takže potřebujeme prostě postupovat podle poznámek, které jsou na mapce. Takže jít odsud nahoru. Jasně, chápu. Vylíst na stěnu. To není stěna, to je well. Najít vodu. A tyhle ty věci, nebudeme si to spoilerovat. Prostě pojďme se dostat. Jo. To je nějaký vězení asi. Kolik dnů tady jsme, nebo tak. OK. Očividně jsme horoleskyně. To je něco jako Uncharted. Jsme úplně stejný parkouristi. Tak pojď, že by Uncharted mixnutý s Forestem. Ta porka umí lítat. Hele, ono to nevypadá tak hnusně. Tady to je celkem hezký. Ale jak tady to zvedli? To budou asi naši kámoši. Tady to můžeme savenout. Dobrá. Zapálíme oheň a tím to savneme. Jasný. Dobrá, takže kde je André? To nás teď asi nebude zajímat. Musíme najít vodu. Shiftem běháme. Tady tím se už je podívat zpátky, proč bychom to dělali. A dá nám to slow motion. Tenhle ten feature se mi nelíbí, protože mi to nějakým způsobem připomíná amnézii. A to není dobrý. Protože... Ne, amnézii. Outlast. To je ten shit, co mi to připomíná. A tamhle je baráček, to vypadá jako hezká italská vestice. Antonio Margareti. Ancora? Margareti. Un'altra volta, ma adesso vorrei proprio sentire la musica delle parole. Margareti. Jo, měl bych asi postupovat podle těch kreslení na té mapce. Počkat, my máme přímo i mapu, kde jsme. Jo, ale my nevíme, kde jsme. Tady jsme vylezli a teď musíme nahoru jako, nebo jenom vylíst ven. Pojďme se prostě tady projít, tak když tak se vrátíme zpátky. Co je tady to za barák? Mohli by tam být lidi, co by nám mohli pomoct. Nebo nás budou chtít zabít. To budeme muset zjistit. Ale zatím to na mě nemá úplně hororový feel. Třeba se tohle všechno stalo jenom nějakou špatnou náhodou. Nebo tak. Aha, to není obydlený dům. Už to vidím. Ale pořád to tady vypadá celkem pěkně. A romanticky, ale tady o to pole se někdo musí starat, to mi neříkej. Že to je opuštěný ostrov. Twin houses. Dobrý, našli jsme, kde jsou twin houses. A studna. Studna, pojď, zandáš. Jo, aha, musím víckrát mačkat. Dobrý.
Máme vodu. Našli jsme vodu. To je důležitý. Teď bychom se měli hodně dopít, protože voda se nám hodí a rozbilo se to. Jak se to mohlo rozbít po tom, co jsem to přesně naplnil? To mi řekni. Dobře, tak když se podíváme na tu mapku. Jo, tak víme, kde jsme. OK. Tady je něco velkýho, nějaký obrovský komplex. Takže teď vlastně musíme najít další místa. Je dobrý, že vždycky zapálíme oheň a tím to uložíme. Co je tady? Co jsou tady ty dvě věci? To byla krysa? Nech mě! Ta krysa mě kousla! Já jsem myslel, že přede mnou utíkala, jak jsem se rozeběhl, tak to asi vzala jako podnět k boji, nebo tak? Můžu jít sem, nebo? OK, krysy jsou naši nepřátelé. To už víme. Krysy jsou naši nepřátelé. Ztratili jsme ten dokument, který jsme měli. Co se dá dělat? Tady to? Jo. Minulou noc, když jsem spal s ostatníma, tak jsem byl probuzen kovovým zvukem. Něco jako kliknutí. Šel jsem ke dveřím a slyšel jsem to znovu. V tu chvíli jsem si uvědomil, co to bylo. Uvědomil jsem si důvod, proč jsme si přibalili sošky, proč jsme byli zvoleni jako pracovníci, proč jsme byli rozděleni od vesnice pod tou věží nějakou. Komunita žije ve lži. Úplně tomu nerozumím, jak to myslí. A co vlastně teda našel, když mu to bylo jasný. Ale otevřel dveře a našel... Jo, a před ním byl voják. Praštil ho! Proč by praštil vojáka? Vzal klíče a vyskočil oknem. Dobře, to nezní... To už nezní jako fajn věc, která by mi dělala radost. A pojďme se podívat... Co je tady to? Dobrý, vypadá to, že to nebylo otrávený. Doplnilo nám to životy od krysy a my můžeme jít dál. Takže tohle je prostě nějaký fucked up... Co je tamhle ta věc? To se hejblo. Takže tohle je prostě nějaký fucked up ostrov. Něco jako forest. A my jsme sem přišli a musíme zjistit, co se tady děje. A nejspíš tady budou i nějaký věci, co jsou proti nám. Co asi nebudou úplně jako přátelský. Minimálně po nás půjdou krysy, což taky není dvakrát příjemný. Ale myslím si, že po nás půjdou asi i lidi. Ale co pak je tady? Tady je ostnatej drát. To je divný. Jak Chase? Co? Kdo nás nahání? Tam odsud slyším kroky. No, dobrá. Dejme tomu, že to nebudeme řešit. Že slyšíme kroky, ale proč je tady ostnatej plot? Z ničeho nic. Kde je nějaký vchod nebo něco? Jak bychom se tam mohli dostat? Není? Ptáci! Jo, tady odsud jsme přišli. Jasně. Co to děje? Co to bylo? Viděli jste to? Takový to divný pulzování. Dobrá, tam se asi nemáme v tuhle chvíli dostat. Takže pojďme se podívat dál. Co dalšího bychom tady mohli najít? Musíme najít nějakou věž. Nějakou Coastal Tower. Tady si můžeme vzít další ovoce. Vypadá to, že nám to doplnilo vodu a všechno. Pojďme zjistit, co se tady děje. A musíme najít nějakou věž. Tamhle je věž. To je podle mě ta Coastal Tower. Nebo mohla by to být ona, je to prostě věž. To je celkem parkouristka tohle staborka. Ahoj lidi, tady vítejte u novýho videa. Dneska tu máme, jak přeskakovat ploty číslo 333. Oh yes! A na začátek mi dal like, protože jsem strašně nahypovaný, to je úplně neuvěřitelný. A jakože má dost dobrou kondičku. Já bych třeba tohle neoběhl ani náhodou. Obdivuhodný. Ouči, tamhle někdo je? Tamhle někdo je? Já nevím, jestli po nás půjde nebo ne.
On má v ruce co to je? Měl srp nebo něco takového, nebo kosu měl. No my jako máme přijít na to, co se tady vlastně děje. A nevím, jestli bych šel za nějakým divným týpkem s kosou v ruce. On zmizel? To je opuštěný. To byl přízrak nějakej? Ty tady byl ještě chvíli zpátky. To jako mi neříkej, že šel do týhle díry. Tohle je hnusný. A fuj. Co tady je? To je prostě díra. Nějaká. Nevím, proč tu je, nevím, co tu dělá, ale je tady. Kam šel ten týpek? Já jsem myslel, že to je nějaká funkční vesnice. Vždyť to se mi přece nemohlo zdát? To mi neříkej. Co to bylo? Ne, nebyl to přízrak! Nebyl to přízrak a má velkou kosu! Já nemůžu utíkat! Jakže se otáču zpátky? Altem. Dobrá, nebyl to přízrak. To prosím vás, že týpek s kosou, co za mnou běží. No a kam se mám asi schovat, když to je ostrov? Na ostrově se nedá schovat. To ví snad každej. Já nevím, jestli mám lepší kondičku jako on. Ztratil jsem ho? Ne! On jde za mnou, ale už jde pomalu. Aha, tak to mě tam psalo Chase. Já jsem ho asi potkal už. OK. Tohle bylo zajímavý. Nevím, co se to jako teda děje. Jak Chase? Odkud? Ha! Jako ten had? Jako vážně? Jako vážně na mě útočí had? No proč se mnou jde pořád? Teď už jsem mimo jeho komfortní zónu. Co mě chaseuje teď? Ježišmarja, tady je pes. A co mám dělat asi se psem? Co mám dělat, teď umřu. Jdi pryč. Umím se plavat? Co to je za zvrácený ostrov? Umí plavat? Skočí za mnou? Neskočí. No a co mám jako teď dělat? Takhle, co si budem povídat? Upřímně, pokud by mě vyhodili tady na tom ostrově, tak už bych byl mrtvej. Už jsem mrtvej. Je to dobrý. Už jsem mrtvej. Dobře, takže si to shrňme. Jsme na ostrově, kde jsou krysy. Kde jsou krysy, kde jsou divní týpci s kosama, kde jsou hadi a psy a všechno je proti nám. Takže to je vlastně něco jako reálný život. Akorát jsme na nějakém italském ostrově, bez bot, v roztrhaném tričku a jsme holka. A na italských ostrovech podle mě neběhají lidi s kosama, který se nás snaží zabít. Ne. Jenom to dopovím a máme tu hada. Dobrá, tady jsou nějaký temple ruins. To taky není coastal tower. Já se můžu schovávat. Ježišmarja, selek. Co to je? Ježiš, další had. To ne. Tohle je fakt hnusný. Počkej, co po mně jde teď? Zase? Kde jsi vzal týpek s kosou uprostřed slunečnicových polí? Já ti nebudu krást tvoje slunečnice! Můžu se skrčit a schovat a s tím zdro... Ne! Ne! OK. Jasně. Takže... Já mám problém splnit prvních pár věcí. A to třeba... Jak se dostanu tady k těm věcem,
kde je brána a takový ty nepodstatné věci. Mohlo by Hightower být tamhleto? To je mohlo. Jestli tam bude týpek se srpem. Proč pořád říkám se srpem? Je to kosa. Prosím, ať to je Hightower. Ne had! Řekl jsem Hightower, ne had tower. Dobrý, vyčilujem se trošku. Ať načerpáme síly, nejde po nás had. Nejde po nás týpek s kosou. A co pak máme toto? The Watchtower. To je zase něco jiného, to jsme nepotřebovali najít. My potřebujeme jinou tower. Proč tady jsou všude ty krabice? Aby jsme možná po nich mohli parkurovat. Jo, to dává smysl. Aha, takže my můžeme podle mě parkurovat a oni ne. Není to příjemný zvuk. Co je tady to? Zvláštní znamení býka. Dobře. Tamhle je nějaká taura, to podle mě je ta cesta. Tady to je jenom nějaká watchtower, která se očividně nepoužívá a my k životu nepotřebujeme. Já bych šel tudyma, šel bych prostě úplně po té periferii, aby jsme se když tak mohli schovat ve vodě. A můžeme jít prostě pijánkem, nemusíme nikam spěchat, aby když budeme muset spěchat, tak aby jsme měli energii. Kdo mě teď chaseuje? Bude had zas nějaký. No jasný, ten mě spotnul na 10 metrů a prostě šel po mně. Tady jsou všude tak divně posekaný stromy, všimli jste si toho? Tamhle jsou ruiny, tam nás potkal náš kámoš se srpem. S kosou! Je to kosa. Který doufám, že tam už není. Co tady jako dělá? Co tady seče? Jako je super, že máme spoustu odškrtnutých jako správných věcí. To jsem moc rád. Ale... co je tam ta lítající věc? Vidíte to taky? Tohle je fakt divný ostrov. Ne, on tady bude v tom schovaný. Jo! Je tam, slyšel jsem ho. Ne, to je pes! OK, nemám jinou možnost. My nemůžeme skákat do vody? Cože? Beware of stray dogs wandering around island. Díky moc za skvělou radu, kámo. Moc si toho vážím. Jsem rád, že si mám dát pozor na psy, kterým nemůžu utíct. Wow. Skvělá rada. Já tady jsem furt chased. Proč mě pro nás sledujete? Co je tam ten divný strom, ověšený má ještě divnějšíma věcma? Temple Ruins. Tak, teď nebudeme chodit skrz ty kytky. Můžu třeba aspoň jako parkurovat třeba takhle po kamenech a tím se schovat? Ne, to nejde. Můžu vylézat na stromy a tím se schovávat? Ne, to taky nejde. Co je tady to, prosím vás? Oh shit. Oni ho takhle dali zaživa. To se mi nelíbí. Tohle není vůbec dobrý. Co tady? Jsou tady nějaký asi jeho věci. Chudáka týpka, co tu zbyli. Jo, tady to uložíme. To je dobrý nápad. A pojďme rovnou dál, protože budeme chased každou chvíli. Dáme si tady bobule, které tady jsou úplně všude. Jsou zdarma, proč ne? Dobře, takže už začínáme nacházet divné věci. To jsem rád. Tam je nějaký divný týpek, ale nemá kosu. Což znamená, že není tak divný asi. Tady v té hře, podle mě můžete zemřít i tak, že se vám vysere na hlavu pták. Poslední checkpoint, prosím, ať se mi dal ten checkpoint tam u toho mrtvého týpka. Jo, dal. Dobrá, takže teď by tamhle nalevo měl být nějaký pochodující týpek. Ne, to je asi náhodná generace. Dobrý, já jsem to přežil, já už jsem myslel, že jsem zase umřel. To je paráda, proč se tady slítávají ty vrány? Yes, máme něco, čím se můžeme bránit. Konečně. Ale máme málo života.
To není úplně dobrý. Můžeme něco sníst? Co to bylo? Něco po nás jde. A já nevím, co to je. Ale myslím si, že nás to zabije. O ne, tohle nás zabije. Hra, ve které můžete umřít kdykoliv a jakoukoliv smrtí. Jen jak si to představíte. Tak to páčidlo bychom si asi měli vzít, co? Ale nemuseli bychom se takhle zabíjet. Oh shit! Týpek s kosou! On se tam zasek? Jo? On neumí skákat. Ha. Jde furt po nás? Nebo jsme mu utekli? Ne, jde furt po nás. No a jak mu mám asi utíct? Oh shit. Teď jsme v koncích. O ne. Dobrý. Žiju. Myslím si, že jsem tady úplně neměl jít. Co máme tady v těch ruinách? Pojďme si dát první díl čistě prozkoumávací. A pokud se vám tahle hra bude líbit, tak to 100% nalajkujte. A když tak si dáme pokračování. Ale samozřejmě už bych se to víc naučil a tak podobně. Tady to slidnem. Oh shit. Opatrně to slidnem. Dobrý, slidujem. Tady to musí proběhnout. Yes! Myslím si, že to není úplně ta cesta, kudy jsme měli jít. Ne! Tudy jsme určitě neměli jít. Sakra, teď jsme parkouristi a vyskákali jsme po studni. Hele, co je tady to? Nic. Nic, nemůžeme to vzít, to tady, podle mě se sem vůbec nemáme ani reálně dostat. A když skočím do vody, tak umřu? Teď tam není žádný útes nebo nic, to jsme mohli žít! Pojďme se podívat ještě na druhou stranu. Protože tudy cesta prostě asi nevede. Doufám, že se z toho nestane jako žádná kauzička, ale ten pes po nás útočí. Když po nás útočí pes, tak mu nebudete dávat hračku. Pojď! Pojď, sorry, možná tohle, oh shit. Dobrý. Zhyň, já se strašně omlouvám, že, on mě zabije. O ne, to se nám nepovedlo, oh shit, prosím tě Tomáš, tady to vycenzuruj. Celou tuhle tu část, protože tohle je tak hrozně hnusný a nemorální. A stejně nás zabil. Pro vaše bezpečí jsem zamazal celou tu scénu a můžete si představovat, že to je něco jiného. Samozřejmě, že jsem proti týrání psů a proti násilí na zvířatech, ale tohle jsou divoký psy, který nás chtějí zabít. Tady se prostě nedá dělat nic jiného, my je nemůžeme obejít. A jsou to jenom pixely. Tohle je slušně těžká hra. Nebudu vám lhát. Něco se mi na ní celkem líbí. Pokud se vám to taky líbí, samozřejmě až na to zabíjení těch psů, tak mi můžete napsat do komentářů a hlavně tam hodit ten like. A když tak si dáme další pokračování. Díky moc, že jste koukali. Budu se těšit zase příště. Mějte se krásně. Čau. Wow.